Tak výjezd přes Garmisch-Partenkirchen, budeme hledat ukrajinskou vlajku. Je to pěší zóna, ne? Bavorská vlajka. Modro-bílá. Všude. No tak asi jela červenou. No jel na červenou. Tak co, ne, místní ty můžou. Bojíš, že tamhle to? Ne, tady většinou bývá pruh doleva, že jo. Možná, že si to splet. Stojí tady benzín, 95, jo, přes 1,90, no, tak to už asi budeme na paní venku, tak si ještě počíháme na Mnichov. Turecká vlajka, jo, ta tam byla, ale ukrajinská ne. No, máme zamženu. Silně. Ale teplo. Ukrajinská vlajka, německá, Evropská unie, bavorská. Tak, auf Wiedersehen. Gapa.